Zdravím všechny. V dnešním videu si uháčkujeme čepičku s takovým zvláštním vzorem, tady s takovýmhle podobným vzorkem, respektive stejným, a bude háčkovaná z příze Nakodenym. Nakodenym zakoupíte na www.primaprise.cz, primaprise.cz. Poměrně v hezké škále, zajímavý výběr. Je to 60% bavlna a 40% akryl. Doporučený háček je 3, ale já většinou vždycky, když je tom akryl, tak používám silnější, to znamená, my budeme používat na tu čepičku háček číslo 5. A když se podíváte na to klubíčko, velice příjemná měkoučká záležitost, řekla bych jaro, podzim, 100% čepule krásná. Pokud zdvojíte, nebála bych se jít vůbec do nějaké zimní čepky. Záleží na vás, pokud někdo holduje, já nevím, tady Dolphin nebo něco podobného, tak vás zase nepřesvědčím, vy všichni ostatní, klidně do ní běžte, zkuste, protože je to opravdu pěkná, příjemná záležitost. Mně se líbila ta barva, protože je to denimová a opravdu, když se podíváte, tak má takové to žíhání bělounké, že si myslím, že taková ta riflová čepka nebo čemukoliv k riflám bude naprosto úžasná. Takže se na to vrhneme. Čepulku budeme začínat úplně stejně přes takový ten takzvaný magický kroužek. Vedeme háček od palce k ukazováku a zpátky. Důležité si to správně chytnout, to je to překřížení, které potřebujeme. A budeme začínat z 10 polodlouhých sloupků do magického kroužku. Já si udělám jednu jakoby náhradu, ale nebudu ji počítat do toho celkového počtu, to se mi osvědčilo, protože pak jsem to tady zbytečně lovila někde do pevného oka. Takže až do teďka budeme háčkovat 10 polodlouhých sloupků. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Já jenom připomenu, že jak na polodlouhý sloupek, nebo na to pevné oko, nebo i na ten magický kroužek, naleznete v samostatném videu na www.krampolinka.cz. O tom základy nebo škola háčkování, tam prosvištíte na boku to menu, tak to tam určitě najdete, případně na YouTube kanálu. A teď je právě ten okamžik, abych nemusela tady někde harašit s tím pevným okem, tak si v klidu pichnu do toho očka, které tady jakoby se mi nabízí. Přes obě dvě ty nitky protáhnu a teď přijde kouzlo magického kroužku, když to stáhnu do úplné nuly. Takže máme první řadu. První řada je ukončená pevným okem. Ještě i druhá a další řady budou pevným okem, pak budeme háčkovat dokola. Náhrada jedno volnější řítiskové oko. Nahodím a do stejného místa pichnu a udělám polodlouhý sloupek. Tady v téhle řadě potřebujeme mít 20 polodlouhých sloupků. Tím, že jsme v té první řadě měli tu náhradu, možná se to může vážit různě, tak si jenom pohlídejte, abyste v řadě měli 20. To znamená, v ty poslední očka třeba nebudou potřeba zdvojovat, ale bude potřeba jenom třeba udělat do každého jenom jeden ten polodlouhý sloupek, takže to nebude taková trága. Co tady... Tak, to tady trošičku s tím bojuju mimo obraz. Jinak do paciček je tady ta Nako hrozně příjemná. Já celkově mám Nako ráda, protože oni mají takové prostě jiné ty přízně, mně přijde. Takové příjemné, zajímavé volby a neřekla bych, že se navzájem kopírují, řekla bych, že jdou svojí vlastní cestou, což je prima. No to většinou těch firm bývá, že se navzájem tak trošičku kradou ty nápady, ale to je asi úplně ve všem. Tak, takže my se blížíme ke konci řady. Jak jsem říkala, je potřeba si to spočítat, ať máte těch 20 oček. Já jsem teďka na nějakých 17, takže mám 18, dělám 19 a tady pichnu ten 20. Děláme pevné oko. Tak a můžeme jít na další řadu. Tak, pojedeme další řadu. Je to sice černá, nevím, jak moc to na tom videu bude vidět, ale já pak si ještě tak vezmu a rozpářu kousek té oranžové, abyste věděli, co a jak dál. A v této řadě ještě budeme pořád přidávat těch polodlouhých sloupků a budeme dělat schéma 2-1, to znamená, my ten první sloupek pichneme hned do toho vedlejšího očka. Do dalšího očka uděláme jenom jeden polodlouhý sloupek, do souseda uděláme 2. Díky tomu budeme mít v téhle řadě na konci 30
30 polodlouhých sloupků. A od té 4. řady už nám začne ta show. Takže teďka tuhle řadu samostatně, jenom připomínám, je to schéma 2-1, to znamená 2 polodlouhé sloupky do jednoho a do dalšího očka 1 polodlouhý sloupek. Takže my jsme na konci řady, udělali jsme si náhradu za polodlouhý sloupek. Nahodíme, teď je to důležité, nahodíme na polodlouhý sloupek, píchneme do toho jakoby očka, které tady na nás kouká, nahodíme, píchneme do sousedního očka, vytáhneme, máme tady tyhle 4 pětnítek na háčku a protáhneme do jednoho. Uděláme řetízkové oko, nahodíme a do stejného místa zase začneme jakoby polodlouhý sloupek, nahodím, na polodlouhý sloupek píchám do souseda, zase jich mám 5 na očku a protáhnu všechno. Udělám řetízkové oko, nahodím, do stejné díry pichám háčkem, vytahuju přízy, nahodím, pichám do souseda, nahodím a protáhnu všechno najednou. Takhle tímhle stylem pojedeme dál tuhletu řadu, já vám to ukážu ještě na té oranžové, protože na té je to víc vidět. Tak, tady už je to jakoby rozháčkované, co nás potom bude čekat dál, ale aspoň budete pěkně vidět, jak to bude vypadat, jak to bude přibírat. To pichnu ještě o jedno to oko. Takže to je řetízkové oko, nahodím, do stejného místa vytáhnu přízy na háček, nahodím, do sousedního oka příze na háček a protáhnu všechno najednou. Řetízkové oko, nahodím, do stejného místa vedu háček, vytáhnu, nahodím, do sousedního oka a všech 5 protáhnu jedním očkem. Řetízkové, nahodím, do stejného oka vytáhnu, nahodím, do vedlejšího oka vytáhnu, protáhnu všech 5 ok. To je taková kontrola, musí jich tam být 5, řetízkové oko. Do té stejné díry, když se podíváte, tak vlastně v té jedné díře jsou jakoby 2 polodlouhé sloupky spojené jedním řetízkovým okem. A tímhle stylem pojedeme dokola kolem celé té čepičky, on vlastně od teďka už ten vzorek je furt dokola. Já se ještě budu teda přepínat do té modré a ona je taková jakoby nešťastná na ten návod, že je tmavá, že tam toho moc není vidět. Tady tato bude lepší. A my si ukážeme ještě, jakým způsobem případně rozšiřovat. A pokud byste rozšiřovali, tak v podstatě uděláte to, že vypichnete do té stejné dírky zase ten polodlouhý sloupek, nahodíte, ale nepicháte do díry, ale picháte jakoby do toho uskupení, toho zhluku. Vytáhnete, zase jich máte 5, což je super. Uděláte řetízkové oko a teď jdete zase do tohohle, jakoby toho zhluku, toho očka, kterým byste to stáhli minulé řadě. Nahodíte a jdete do té mezery. Tímhle s tím stylem vy v podstatě vmáčknete jakoby mezi ty 2 mezery 2 tady tyhle ty sloupky. Takže s tímhle stylem se provádí celé rozšiřování. Ono je to v podstatě strašně jednoduché, akorát místo jednoho polodlouhého sloupku vlastně děláte 2. Využíváte ty mezery a jenom při rozšiřování využíváte tady tohleto spojení, tady tohleto očko. Protože díky tomuhle očku můžete pohodlně rozšířit tolikrát, kolik potřebujete. Jo, takže já budu ještě háčkovat s tou modrou, ale stejně jenom abyste věděli, zopakuju to rozšíření. Zase jedno řetízkové oko nahodím, jedu normálně do té mezery, vytáhnu tu přízi na háček a teďka potřebuju tohleto očičko, protože normálně byste pichali sem, ale my potřebujeme vmáčknout dva jakoby do té řady, tam potom používám stejné schéma jako 2-1-1, tak tohle je přesně ta dvojka, kterou myslím. Nahodíte, pichnete do toho očka, vytáhnete, máte jich 5 na háčku a protáhnete všechno dohromady. Řetízkové oko nahodím a úplně stejný tam jakoby ten vzorek je stejný, akorát ten grif, kam pichnout, aby se vám to rozšířilo, spočívá v tom pichnutí do té špičky, do které byste normálně běžně nepíchali. Takže teď v podstatě, když se podíváte, tak máme 4, 1, 2, 3, 4, tak máme rozšířeno, místo 2 máme 4 na takovém malinkatém úseku. Takže tohle je způsob, jak jakoby přidávat, no, jakým způsobem se prostě dostat na to přidávání. No, každopádně půjdu v té modré, si vezmu zpátky holku. Tak, jestli to přiblížím takhle pěkně ke kameře. A zase pojedeme. Ten vzorek, jak jsem říkala, stejné. Řetízkové oko nahodím, do stejného místa vytáhnu, nahodím, sousední očko vytáhnu, 5, to je kontrola, a protáhnu je všechny najednou.
Zase řetízkové oko nahodím, do stejného místa vedu háček, nahodím, sousední oko, vytáhnu 5, to netváří, ale je tam 5, nahodím a všechny protáhnu do hromádky. Řetízkové oko. Pichám do stejného, vytahuju, nahodím, do souseda, vytahuju, 5, kontrola, protáhnu všechny najednou. Tahleta řada, už normálně v té čepici, když pominu tu oranžovou, co jsme teďka ukazovali si, tak tahleta řada v tomhle vzorku bude mít samozřejmě zase 30. Jste si všimli, my jsme ani jednou neudělali žádný fígl. Prostě jedeme to, co jsme měli, máme 30 polodlouhých sloupků, tak teď je v podstatě jenom jakoby zdvojíme tímhle s tím vzorečkem, je zdvojíme a budeme mít zase těch 30. Ale tentokrát už jakoby těch dvojíček, Vček, nebo já nevím, jak to nazvat, tady tenhle ten vzorek. A s dalším rozšiřováním budeme právě pracovat v té následující řadě, jak jsem vám ukazovala to oranžové, jak se pichalo do té špičky, tak to se vlastně pichá tady do tohohle z toho uskupení těch 2 polodlouhých sloupků. Takže my si teďka připravujeme takovou tu půdu na to, aby to potom fungovalo, aby jsme měli jakým způsobem to rozšířit. Tenhle ten vzorek bude fungovat v podstatě na všem. Tam jako, když seženete správný háček a odpovídající přízy, tak tenhle ten grif nebo tenhle ten typ vzorku vám zafunguje úplně všude. Je to takové zajímavé, pěkné, krapet možná pro někoho děravé, ale díky tomu, že to je homelesska, tak to nám to aspoň pěkně přepadne. Takže se nemusíme bát a navíc potom, když změníme háček kolem uší, tak to bude takový pevnější. Pro někoho doporučuji určitě podšít, pokud by měl pocit, že to je fakt jakože málo, nebo tam hodně děr, anebo si udělat jiný typ lemu. No, že si uděláte třeba střídání 2 reliéfní sloupky a 2 přední a 2 zadní. Tak se vám to trošičku zhutní, tak to by bylo taky třeba řešení. Tak, už já jsem téměř na konci, ale vy samostatně vzorek zopakuju, řetízkové oko do stejného místa vytáhnout, nahodit, sousední místo vytáhnout, 5 na háčku protáhnu. A musím jenom připomenout, že to je přízožroudek, já říkám. Takže když máte na normální čepičku a víte, že vám vyjde klubíčko, tak věřte, že tady z tohohle vám klubíčko určitě nevyjde, protože on to opravdu má větší spotřebu díky tomu, že my vlastně každé to oko jakoby zdvojujeme tady v tomhle tom duchu, tak vám to nevyjde. Takže my jsme přešli plynule do další řady, aby jsme viděli, kde ten konec řady je, tak si protáhneme volný konec té příze, nebo si dáme označovač, protáhneme to dopředu, ať víme, kde máme konec, začátek řady. A v téhle řadě budeme rozšiřovat. Teď máme 30 tady těch Vček, my jich potřebujeme ve finále na ten obvod cca 40. Takže pozvolna budeme přidávat, v téhle řadě budeme přidávat a zdvojovat každé 4. očko. Mám už hotové první řetízek, mám hotový, takže nahodím, do stejného místa udělám na začátek na polodlouhý sloupek, do souseda mám jich 5, protáhnu, mám druhou 2, řetízkové oko, pichám, protáhnu všech 5, třetí, teďka udělám 4, teďka budeme rozšiřovat. Uděláme řetízkové oko, picháme do stejné mezery, vytahujeme a teď přijde ten moment, který jsme si ukazovali u toho oranžového, že my nepicháme do díry, ale budeme pichat do vrcholu té 2 z předchozí řady. Tam protáhneme tak jako předtím, uděláme řetízkové oko a s tím stejným prostorem pracujeme na začátek toho dalšího stehu, jakoby. Zase jich mám 5 a protáhnu. Že si to ukážeme na té oranžové. Že my jsme teďka ve fázi, kdy rozšiřujeme. Tak. Takže řetízkové oko do stejného místa. Tohle je ta špička, kam potřebujeme dávat ten háček, takže sem pichneme háček, vytáhneme a uděláme očko, nebo uděláme ten vzorek. Řetízkové nahodím do toho vrcholu toho Včka z předchozí řady, vedu háček, vytáhnu, nahodím do mezery, teď už klasika, a protáhnu. A
toto je to, co my potřebujeme dosáhnout. Že máme Včko, které končí ve špičce a Včko, protože jinak nám končí Včko jenom takhle. Díky tomuhle my to rozšíříme a pak vlastně v těch dalších řadách už budeme pracovat s těma širokýma mezerama, ne s těma okama. Jo? Takže návrat tady máme modré, džínsové. Doporučuji s tmavýma přízema háčkovat hlavně ve dne. V noci se to dost blbě dělá. Takže my jsme teďka rozšířili a zase jedeme to schéma, to znamená uděláme vzorek 4krát a od toho 4. zase provedeme to rozšíření. Takže máme 1, teď budeme mít 2, teď bude 3, teď bude 4. A teď je čas na rozšíření, takže jedu sice do díry, ale končím v očku. A další začínám do očka a končím v té dírce. Tady mám nějaký such, takže se ho tady ideálně zbavím. Ano, můžeme pokračovat. A budeme mít zase 1. Druhý. Třetí. 4. Přijde čas na rozšiřování. Nahodím do oka, vytáhnu do oka, do mezery a protáhnu a jedu dál. Takže s tímhle stylem do konce řady normálně pokračujte s tím rozšiřováním, pak se uvidíme dál, ale no v podstatě už není o čem, protože ten vzorek je v podstatě furt stejný. Jsou to tady takovéhle jakoby Včkové pecičky pořád dokola. Tak, takže my jsme dali na konec řady, tady vidíte, mám volný konec. V téhle z té řadě, když to tak rozprostřu, to tady nebude asi moc vidět. Možná trošku. Tak, v téhle následující řadě nebudeme přidávat ani nějakým způsobem zvětšovat počet oček. Pojedeme klasicky dokola, to znamená, budeme následovat jenom ten vzorek a budeme háčkovat jenom do těch mezer, které tady jsou, nikoliv do očí. Ten princip pořád stejný, řetízkové oko, do stejného místa polodlouhý sloupek vytáhnout, nahodit do mezery, vytáhnout a všech 5 spojit. Takže na konci řady byste, já jich tady mám 36 teďka momentálně těch dvojek, ale mohli byste jich mít i 37. Ono je to v podstatě celkem jedno, protože vy potřebujete docílit nějakého konečného počtu a teď se jedná o to prokládání, že v jedné řadě přidávám, v druhé řadě nepřidávám, v další řadě přidávám, v další řadě nepřidávám. Takže z tohoto důvodu tuhletu řadu obháčkujte tak, jak bude, to znamená, jestli máte 35, 630 nebo 37, je to jedno. Až v té další řadě budete rozšiřovat tolikrát, kolik budete potřebovat. To znamená, pokud máte 35 oček, potřebujete na 40, tak potřebujete přidat 5. Samozřejmě 40 minus 35 je 5. A abyste to přidávali rovnoměrně, tak těch 35 oček vydělíte těmi 5, to znamená, budete rozšiřovat každé 7. Ono je to celkem jednoduché, možná někomu pomůže si to namalovat. Já teda taky nejsou dověký matematikář, ale tohle jsou takové relativně základní počty, to si myslím, že každá zvládne. Takže v téhle řadě háčkujete každá dokola, a pak se potkáme jenom, aby jsme si ještě jednou zopakovali to rozšíření a pak už budeme háčkovat až do úplné požadované délky a pak se uvidíme maximálně někde kolem toho olemu. Takže já jsem na konci řady. Pokud by se to někomu nějakým výrazným způsobem, jak se to jmenuje, vlnilo, tak buď si vemte 4,5 háček, ale musíte si potom přidat takový 3-4 Včka jakoby do finální velikosti. Nebo v té předcházející řadě byste neměli schéma 1, 1, 1, 2, ale měli byste třeba rozšiřování u každého 5., aby to bylo pozvolnější. To záleží, jak moc se to komu vlní. Já to mám takové normální, protože ten vzorek sám o sobě je takový zvláštní, takže mně se nezdá, nevlní se mi to, mám to takové normální, pěkné, takže já pokračuju dál. Já jich mám teda 36 těch oček, to znamená v téhle řadě, co mě jakoby následuje, tak já budu přidávat 4krát, abych se dostala na ten konečný počet 40.
A v podstatě, když mám 36, potřebuji přidat 4, tak bude 36 děleno 4, takže já v podstatě rozšiřuju každý 9. Takže abych se dostala na konec, tak každý 9. a tady ten véčkový kousek budu mít rozšířený. No a jak jsem říkala, od tohoto momentu v podstatě už si každá háčkujeme sama, protože každý chce mi tu homelessku různě velikou, zase to moc nepřepísknout. Tady z toho obvodu bych to viděla tak maximálně kolem těch 23 až 25 cm na délku, možná těch 25 skrz ten vzorek. Ať zase ty děti tam za sebou netahají celou jakoby hadru, mají to opravdu jako přepadlou čepulku a nemají tam k tomu celý ručník. Takže my se uvidíme v následující části. Já jenom připomínám, že sice vzorek můžete použít na jakékoliv přízy, ale tento návod vám asi z jinou přízy vycházet nebude. Hodně také dělá to, jakým způsobem utahujete. To je to opatření, jak jsem vám říkala, skrz to vlnění toho vzorku nebo té základní placky jakoby. Prostě stačí, když utahuje někdo trochu jinak než já, může mu z toho být úplně něco jiného, než mám já. Tak to je prostě bohužel kouslo háčkování, každý si to musí vychytat sám. Ideálně z tohoto důvodu se dělají takové ty vzorky, které nikdo nerad dělá samozřejmě, aby si spočítal, kolik vzorků na kolik centimetrů se mu kam vleze a podle toho si případně upravil tu velikost. U homelessky úplně na základní placku neháčkují, protože u té homelessky tam má radši takové pozvolnější přidávání, než udělat klasické kolo a pak přestat háčkovat a jet dál, tak se vám může stát právě to, že to budete mít potom takové zvláštní, takže je lepší postupně přidávat a vyloženě nepočítat základní placku, ale třeba se k ní tak nějak jakoby dopracovat právě díky těm velikostem, že si to prostě skalkulujete, změříte na nějakým kontrolním vzorku a podle toho odhadnete spíš, kolik máte oček, než jak velkou budete potřebovat tu placku. No. Takže háčkujte samostatně a potkáme se v dalších vstupech. Takže jsem zpátky s čepičkou, trochu jsem to zesvětlila, takže by to možná mohlo trochu vypadat. Tady teď momentálně máme 21 řád, když si to dáme na délku, tak mi to dělá nějakých cca těch 21 cm. Na šířku mi to dělá, když to jenom tak jako na zvolno položím, nějakých 46, když to natáhnu, tak je to 48. Zkoušela jsem to na naší malé. Tím, že to je 21 cm, já budu háčkovat dál ve stejném vzorku, akorát já si vyměním háček číslo 5 za háček číslo 4,5. No to tam už asi neuvidíte, to ošoupané. A budu pokračovat dál. Těch 5 cm, které já bych potřeba 5, 6, znamená, že já udělám teďka 2 řady tady tímhle s tím háčkem, tím se mi to lehce začne tvarovat a jakoby zmenšovat. A poslední 4 řady udělám čtverkou háčkem. Tím pádem vznikne to, že ten vzorek bude nahustějíc, bude to zpevněné a tím pádem já budu mít jakoby ten pevný lem. Chci ho mít ve stejném designu, ať ta čepka je kompaktní. Jo? Takže říkám, teďka po 21. řadě vyměnit háček na 4,5, 2 řady, a poslední 4 až 5 řád háčkovat tady tou čtverkou. Záleží samozřejmě, jakou chcete mít délku. Jo, pokud máte samozřejmě větší čepku, nebo respektive větší obvod, tak těch 27 cm. Pokud máte menší obvod, tak musíte končit dřív a vyměňovat ten háček. To záleží na vás, jak tam chcete mít velký přepad. Takže já ještě teďka zkusím zkontrolovat, jestli to třeba nepůjde lepší vidět, tady v tomhletom zesvětlenějším módu. A jestli jsem to ze včerejška nezapomněla, takže řetízkové oko nahodím, jedu do díry, vytáhnu, nahodím, do díry, vytáhnu, nahodím, 5 oček a protáhnu všechny dohromady. Musím říct, že se na tu čepu hrozně těším, protože já tady mám takovou, jakoby, řekněme, riflovou mašli nebo riflovou nějakou stuhu a já z ní dělám cedulky. Takže si myslím, že tady k této čepce se určitě bude hodit tady ta riflová část. A každopádně je to jak pro kluky, tak pro holky, takže mám radost jak z toho vzorku, který je uný, tak z té příze, která je uný a může tu čepu v podstatě utahat kdokoliv na podzimek, včetně dospělých, takže to je úplně báječný. Dívala jsem se, že www.primaprize.cz naskladnila nové barvy, takže určitě jukněte, protože si myslím, že tato příze je velice příjemná, jak na omak, tak hlavně zahřeje, protože je tam ten akryl. A na podzimek bude naprosto báječná. S podšitím možnou určitě i tu mírnou zimu s tím jakoby překonáte.
Tak, já jenom ještě ukážu na kameru, kolik mám zatím spotřebu, tady na tuhletu velikost. Zatím tam mám ještě rozhodně, mi to vyjde. Bude to podle mě ale tip-top, že na tuhletu velikost mi bude stačit jedno klubko, takže pokud budete chtít větší obvod, určitě vemte klubka 2, případně pokud kontrastní olem, tak klubka 2. Takže já se s váma zatím loučím, možná udělám ještě jeden vstup ke konci, abyste jenom viděli, jak jsem dosáhla té celkové délky a hlavně se budu chtít pochválit, protože se mi ta čepka hrozně líbí. Tak se zatím mějte. Takže já jsem zpátky s naším projektem. Koukám, že jsem to možná vybydlela až moc. Udělala jsem nakonec 6 řad tady těmi menšíma háčkama a teď jsme jakoby před koncem a chtěla bych vám ukázat, jakým způsobem to ukončit. Jeli jsme do teďka polodlouhé sloupky a teď to změníme na krátké sloupky, to znamená cca 3-4 políčka před koncem. Budeme dělat jenom krátké sloupky, což je tady toto. Budete mít na háčku jenom 3 nitky, takže řetiskové oko, pichám do díry, vytáhnu, pichám do díry, vytáhnu, mám 3 a jenom to spojím. Tímhle způsobem docílíte, že tam nebudete mít takový odhryz nebo takový jakoby zub. Že uděláte 2, 3, 4 podle toho, jak se vám to bude jevit a pak končíme pevným okem. Takže já udělám ještě jeden. Jsem v podstatě tam, kde mám označovač, v té horní části a končím pevným okem, to takhle stáhnu. Tady v téhle části, tím, že bychom háčkovali dokola, tak v téhle části klidně můžete dát cedulku, když bude obehlá a vlastně zamaskujete jakoby i ten přechod, což je značka Ideál. Říkám, tím, že jsme háčkovali dokola, tak u téhleté čepky to úplně v klidu jde. Se vůbec netváří modře, že? No to se nedá nic dělat. Potom uvidíte originál barvu. Já jsem to musela zesvětlit, abyste viděli ten vzorek, jak vynikl. Chtěla jsem vám jenom přeměřit, že ta moje čepka má cca 26 cm. A na šířku jsem to měřila na naší malé. Teďka se to stáhlo na nějakých 21, ale je to celkem 47, 48 cm, takže tenhle ten obvod krásně sedí. I ta, řekla, jakoby i ten přepad, ta délka toho přepadu jí krásně sedí, uvidíte potom na fotkách. Takže já jdu v podstatě dodekorovat, ustřihnu nitku, nějakým způsobem asi udělám ten štítek tady právě, abych zamaskovala ten přechod, což je značka Ideál. Já vám moc děkuji za pozornost, jenom připomínám, že jsme háčkovali z příze nakodeným. Tady tohleto konkrétně bylo číslo, tady myslím vidíte 11589. Přízy zakoupíte na www.primaprize.cz. Na tuhle velikost mi stačilo jedno klubíčko, toto mi zůstalo. Na větší velikost by šla rozhodně do klubíček 2, případně pokud byste chtěli delší tu homelessku. No, na tuhle velikost by ještě se dalo 3-4 řady uháčkovat, na větší obvod rozhodně 2 klubíčka. Já vám moc děkuji za pozornost, celý psaný návod www.krampolinka.cz, jen připomínám, že tento návod podléhá autorskému zákonu, vzoreček je můj, takovýmhle způsobem upravený, vymyšlený, tenhle vzor, nebo respektive tenhle ten návod je můj, zase upravený pro vás zadarmo, pro komerční účely, jedině ze souhlasem mě jakožto autora. Mějte se krásně, ať vám čepička slouží. Pa, pa.